Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je 12. března 2020 a od včerejška se toho stalo tolik, že budeme mít co dělat, abychom to všechno probrali. Většina toho se týká koronaviru, ale jak my dobře víme, tak to je zástěrka pro další procesy, které probíhají zatím. Takže my si projdeme ty události, ty novinky, ke kterým došlo, které se mi podařilo vyšpionit, něco tedy je jasné a určitě i vy o tom máte již informace, ale něco třeba u nás vůbec známo není a přitom je to pro celkový obraz nebo alespoň pro širší obraz důležité. Ještě jednou vítejte, já vám přeji příjemný poslech, dobrou soustředěnost, pevné nervy a pustíme se do toho. Začneme tím, co už jistě všichni víte, a sice, že vláda vyhlásila nouzový stav, uzavírá bary, posilovny a omezuje cestování. Vezmu článek ze Seznamu ze zpráv, kde jsou průběžně doplňovány i další informace. Tedy je to doplňováno o další rozhodnutí a podobně, de facto v čase pod tím článkem. Tak nejprve ten článek. V Česku už platí zákaz konání všech akcí, při nichž by se na jednom místě mohlo shromáždit více než 30 lidí. Do odvolání jsou také zavřeny základní, střední, vyšší odborné i vysoké školy. Mateřských školek se zákaz nedotýká. Vláda vyhlásila nouzový stav v zemi. Platit začal od 14. hodiny po dobu 30 dnů. Od pátku od 6 hodin ráno se také plošně zakazují veškeré akce, které přesahují počet 30 osob. Opatření se vztahuje na kulturní, sportovní, náboženské akce, slavnosti, poutě, přehlídky, trhy a další akce. Zákaz se nevztahuje na schůze a zasedání ústavních orgánů, orgánů veřejné moci či soudů a na pohřby. Zakazuje se také pobyt v restauracích a hospodách mezi 20. a 6. hodinou a posilovnách. A úplný zákaz platí pro provozovatelny, které poskytují stravovací služby v nákupních centrech. Vláda také rozšířila zákaz výuky o základní umělecké školy. Ministr vnitra Jan Hamáček od půlnoci zpátku na sobotu zavede kontroly na 11 hraničních přechodech s Německem a Rakouskem. Toto je docela důležitá informace. Všimněme si, že se budou ne snad uzavírat, ale částečně alespoň kontrolovat hranice a s kým. Jsou to pouze dvoje hranice, hranice s Německem a s Rakouskem. Polska ani Slovenska se to netýká. Úplné zavření hranic by v tuto chvíli bylo podle něj příliš komplikované. A nebo to tam na těch hranicích není potřeba, na těch polských a slovenských, že? Policie také začne kontrolovat lidi, jestli dodržují nařízenou karanténu. Platí také zákaz vstupu do České republiky cizincům z rizikových zemí. Opět velmi důležitá informace a velice důležité opatření. Co to znamená, že v tuto chvíli díky koronaviru takzvaně k nám nesmí nikdo z určitých zemí. Ještě se podíváme na to, které země to jsou. To je také velice zajímavé. A když nikdo, tak nikdo. Čili nejen Běloši, ale i všichni ostatní. Jsou mezi nimi, mezi těmi zeměmi, kde platí zákaz vstupu cizinců do České republiky, jsou mezi nimi Čína, Jižní Korea, Itálie, Rakousko a Německo. Hamáček také uvedl, že vláda zastavila vydání víz i přijímání žádostí o ně. Nebudou se vydávat ani nová povolení k pobytu nad 90 dní. Rozhodování o nich úřady přeruší.
A co to znamená, vážení přátelé, že veškeré nežádoucí elementy, alespoň po dobu těch dnů, jak bylo uvedeno, k nám nebudou vpouštěny. A to je důležité a je to dobře, jakkoliv se to může zdát všechno teď velice složité a hodně nepříznivé, tak ve skutečnosti to má celou řadu pozitivních aspektů. Vláda také odvolala hlavní hygieničku Evu Gottwaldovou. Řízením úřadu na místo ní pověřila ředitelku středočeské hygienické stanice Jarmilu Rážovou. V Česku zůstává k dnešnímu ránu 94 potvrzených případů nákazy novým typem koronaviru. Během noci počet infikovaných nestoupl. Onemocnění se už objevilo ve všech 14 krajích, nejvíc jejich v Praze 48. Testy dosud absolvovalo 1816 lidí. A teď půjdeme na další doplňující informace, tak jak postupně přibývaly. Teď zatím poslední, zhruba v 16:30, je informace o tom, že Pardubický kraj má dalšího nakaženého. Dále se dozvídáme, že v Liberci omezí kontakt řidičů MHD s cestujícími. Dopravní podnik měst Liberce a Jablonce nad Nisou reaguje na nouzový stav několika kroky. Všechny začnou platit v pátek ve 4 hodiny ráno. Dveře vozidel MHD se budou otevírat automaticky bez dotyku pasažérů. Dojde rovněž ke zrušení nástupu předními dveřmi autobusů mezi 20. a 4. hodinou, a to kvůli omezení kontaktu řidičů s cestujícími. Naopak v tramvajích se budou otevírat všechny dveře, včetně dveří u řidiče, je totiž na rozdíl od autobusu chráněný kabinou. Současně dojde ke zrušení doplňkového prodeje papírových jízdenek u řidičů MHD, a to opět kvůli omezení kontaktu řidičů s cestujícími. Další informace se týká toho, že jsou zrušeny bohoslužby v kostelích. Pokud máte zájem o ochranné roušky, tak ochranná rouška s nanovlákny RespiMask zastaví viry, což je potvrzeno univerzitními testy. Vyjádření pana prezidenta Miloše Zemana je v tom smyslu, že tato opatření jsou nezbytná, informoval o tom pan Ovčáček. Opatření přijatá vládou České republiky jsou nezbytná pro ochranu zdraví nás všech. Mají moji plnou podporu. Prosím, dodržujte stanovená pravidla. Zároveň vás všechny prosím, nepodléhejte strachu a panice. Naše země vždy dokázala překonat všechna protivenství. Dokážeme to i nyní. Táhněme za jeden provaz a buďme k sobě vzájemně ohleduplní a laskaví. Prezident republiky Miloš Zeman, Pražský hrad, čtvrtek dne 12. března 2020. Teď důležitá informace. Banky umožní odložit splátky úvěrů. Banky poskytnou možnost tříměsíčního odkladu splátek úvěrů občanům a drobným podnikatelům, kteří byli postiženi v souvislosti se šířením nákazy novým koronavirem. Na opatření se dnes shodlo prezidium České bankovní asociace. Podrobnosti se klienti podle ní dozvědí od své banky. Kromě toho se ruší také celá řada soutěží, a to i soutěží, sportovních soutěží, a to jak místního, tak mezinárodního charakteru. Před chvílí jsem četla na Seznamu nebo na Novinkách, že je zrušeno už i mistrovství světa v hokeji. Jenom jako perlička, biatlon se dnes běží ve Finsku, podobně jako před týdnem v Novém městě na Moravě, bez diváků. A teď jsem se konečně dostala k tomu, k čemu jsem celou dobu směřovala, a sice 13 zakázaných zemí. A jsou to Čína, Korea, Irán, země Evropské unie,
Německo, Rakousko, Itálie, Norsko, Holandsko, Belgie, Dánsko, Francie, Španělsko a Velká Británie. Tak čeho si můžeme všimnout, vážení a milí přátelé? Že jsou to především ty země, které tvoří jakési jádro Evropské unie, a uvidíme, co bude dál, ale mě to rozhodně okamžitě upoutalo. A říkám si, nejsou to náhodou ty země, nebo alespoň některé z nich, s jejichž politikou nebo určitými opatřeními v některých oblastech, Norsko například, Barnevernet a podobně, nesouhlasíme, snad s výjimkou Rakouska, i když i tam by se nějaké třenice našly. A Itálie. A teď další související události. Včera ve 23.30 na Novinkách vyšla tato zpráva. Tom Hanks je nakažen koronavirem. USA zakázali cesty z Evropy. Oscarový herec Tom Hanks a jeho žena, producentka a herečka Rita Wilsonová, se nakazili v Austrálii koronavirem. Americký prezident Donald Trump v noci na čtvrtek oznámil v mimořádném projevu k pandemii koronaviru 30-denní zákaz cest z Evropy do USA. Platný je od páteční půlnoci. Výjimku mají Velká Británie a Irsko. Co to znamená, vážení přátelé? Spojené státy americké se opět o něco více uzavírají. Teď už vysloveně fakticky, tak jak o tom hovoříme už minimálně 2 roky, možná ještě déle. Každopádně od zvolení Donalda Trumpa, že toto bude jeho úkol, aby Spojené státy opustili post světového hegemona, aby přestali vykonávat roli světového četníka, to znamená, aby se stáhli odevšad, kde mají své základny a kde působí, a aby začali obnovovat svůj vlastní průmysl a zemědělství a přestali parazitovat na všech, prakticky všech zemích světa. K tomu je samozřejmě zapotřebí také ty lidi, kteří ten parazitismus v jednotlivých zemích vykonávali v různých funkcích, ať už to byly nějaké nadnárodní korporace nebo třeba v rámci velvyslanectví či konzulátů nebo jako šéfové neziskovek a tisíci dalšími způsoby, tak je potřeba těchto lidí se zbavit a pokud možno pod nějakou hezkou záminkou, tu tady teď zdá se máme, je odeslat pěkně zpátky do Spojených států amerických, což se mohutně děje rozhodně v Číně. A myslím si, že teď se to ve velkém bude dít i všude jinde, protože předpokládám, že Spojené státy americké zakázali cesty z Evropy, ale nezakázali je svým vlastním lidem. Jen tak mimochodem, dnes jsem hovořila s jednou známou, která pracuje v jedné velké konzultantské firmě americké, a říkala, že během dneška se u nich rozhoduje o tom, jestli budou zavírat nebo ne. Říkala, že mi pak dá vědět, zatím tedy nemám od ní žádnou zprávu, možná, že to ještě nerozhodli, ale možné to je. A pokud tady jsou u nás ti zahraniční konzultanti, no tak ty by měli, předpokládám, odjet co nejrychleji k sobě domů, tak by to alespoň dávalo logiku. No a pokud jsou zaměstnanci té firmy Češi, tak ti tedy, pokud to zavřou, tak budou muset asi na chvíli svou práci pověsit na hřebík. Konec konců, pokud jsem to správně pochopila nebo přečetla, nebo mi něco neuniklo, tak my sice zatím zákaz cestování nemáme, ale všechno to jde tak rychle, že
lze předpokládat, že se může stát cokoliv a že stejně tak jako některým cizincům je už zakázán vstup k nám, takže možná časem bude zakázáno i našim lidem cestovat do některých nebo nějakých konkrétních destinací. Prozatím, myslím, teď jsme ten článek četli, že nic takového zakázáno nebylo. Takže to je jedna zpráva, takzvaně z bojiště nebo z terénu. Další, čeho jsem si všimla, Václavák je prázdný. Dnes jsem tam byla. Třetí, hovořila jsem s jednou známou recepční také z pražského hotelu a říká, že prozatím všechny skupiny, které měly objednaný pobyt, takže jim chodí storna. A vypadá to tedy tak, že občané určitého státu budou co nejvíce koncentrováni na území toho státu a začnou se dít změny. Je to začátek, alespoň domnívám se, všechno tomu nasvědčuje, té stabilizace Evropy prostřednictvím národních států nebo na základě znovu budování národních států. Ale dočteme ten článek, nebo alespoň výňatky z něj. USA zakázaly cesty z Evropy. Toto je v moderních dějinách nejsmělejší a nejkomplexnější úsilí vyvíjené tváří v tvář cizímu viru, prohlásil Donald Trump v projevu k pandemii, který přenášely všechny hlavní televizní stanice. Když oznamoval 30-denní zákaz cest do Evropy, obvinil Evropskou unii z pomalé a nedostatečné reakce na šíření v uvozovkách zahraničního koronaviru. Omezení, které má zpomalit šíření nového koronaviru v USA, bude platit od páteční půlnoci. Vztahuje se na 26 evropských zemí, včetně České republiky, a podle agentury Reuters se netýká amerických občanů a jejich nejbližších příbuzných a trvale usazených osob v USA. Americké ministerstvo zahraničí později všechny americké občany vyzvalo, aby zvážili cesty do zahraničí. Učinili jsme životy zachraňující krok včasným konáním vůči Číně, prohlásil Trump. Nyní musíme konat stejně vůči Evropě, obhajoval americký prezident zákaz cest. Trump řekl, že omezení se nebude vztahovat na Británii a že Spojené státy budou situaci sledovat, aby mohly případně cestování obnovit dříve. Evropa podle Trumpa promeškala přijetí stejných opatření jako USA, pokud jde o omezení cest z Číny a dalších ohnisek krize. Trump už na konci ledna zakázal vstup do USA zahraničním cestujícím, kteří během předchozích 14 dnů byli v Číně. My jsme v USA zaznamenali dramaticky méně případů viru než nyní v Evropě, prohlásil šéf Bílého domu, aniž by se zmínil o tom, že v USA bylo na vir SARS-CoV-2 testováno poměrně málo lidí. V USA dosud na onemocnění COVID-19 zemřelo 37 lidí a nakažených je podle statistiky Univerzity v Baltimore více než 1100. Agentura DPA však upozorňuje, že skutečný počet by mohl být mnohem vyšší, protože podle údajů Center pro kontrolu a prevenci nemocí CDC bylo dosud v celých Spojených státech podrobeno testům přes 11 000 lidí. Testů se nedostávalo. Trump vyzval Američany k dodržování osobní hygieny a aby si myli ruce. Starším lidem navíc doporučil, aby omezili společenské kontakty, ale nevyhlásil žádný federální nouzový stav.
Místo toho slíbil rozsáhlou federální finanční podporu zasaženému biznisu a také programům na hledání léků na koronavirus. Prezident rovněž slíbil možnost odkladu podání daňového přiznání o 3 měsíce pro některé firmy a jednotlivce. Pro většinu amerických komentátorů byl jeho projev zklamáním, neboť podle nich oznámená opatření neodpovídají závažnosti situace. Ono asi k vyhlašování nějakého nouzového stavu dříve nebo později dojde všude. Na Slovensku už se tak také stalo. Otázkou je, proč k tomu dochází. Samozřejmě oficiální vysvětlení známe, koronavirus, ale je to takové zvláštní, protože přece jen těch nakažených lidí není tolik, aby musela být taková drastická opatření jenom kvůli té nákaze vyhlášena, takže je otázkou, co zatím může být dalšího, jaké jsou další důvody toho opatření. Očekáváme určité ekonomické problémy, zpomalení ekonomiky, když to řeknu tedy velice, ale velice jemně, ekonomický krach, někde píšou, víte, že už dlouhou dobu se o tom hovoří, já tedy doufám, že to krach nebude, ale k nějakým omezením s největší pravděpodobností dojde. No a zdá se, že lidem konečně začíná docházet, že můžeme mít problémy. Z novinek se dozvídáme, pokud je to tedy pravda, že Češi vzali obchody útokem. Lidé se ve čtvrtek odpoledne po vyhlášení dalších mimořádných opatření proti šíření koronaviru vrhli do obchodů a nakupují zásoby ve velkém. Velký zájem hlásí i e-shopy. A teď už jsou zde videa, nebo je zde video, kde skutečně jsou vidět poloprázdné regály. Stále ještě jsou jenom poloprázdné. Ne. Zkrátka dobře to nestačili zatím doplnit, takže není to ten typický pohled z těch různých apokalyptických filmů, kde ty regály potom už byly úplně prázdné. Já to dál číst nebudu, ale dalo se to asi čekat a já se nemohu zbavit dojmu, že ta opatření, které vláda dělá, samozřejmě pan prezident se za to postavil, nechci říkat nic proti. Můj názor na to znáte a hysterie už je vyšroubovaná tak, že si asi v tuto chvíli nikdo netroufne říct, i kdyby na to měl 100% důkazy, že je to všechno stav, který je uměle vyvolán a že nehrozí žádné nebezpečí, protože ta situace už je na takovém stupni, jak bych to řekla, teploty, že něco takového by nebylo dobré říkat. Navíc u nemocí tohoto typu nikdy nevíme, jak se vyvinou do budoucna, ale přesto se mi zdá, že vyhlašovat nouzový stav kvůli necelé stovce nemocných je hodně tedy, když to opět řekneme mírně, tak je to hodně veliká opatrnost, proti čemuž samozřejmě nemůže nikdo nic namítat, ale jak už jsme o tom hovořili, ekonomika se minimálně zpomalí, některá odvětví se úplně zastaví, například cestovní ruch, tam už je to jasné a s tím je spojené samozřejmě i hotelnictví, s tím jsou spojené restaurace, všechny tyto obory ze dne na den ti lidé nebudou mít práci, nebudou mít žádné tržby, budou ovšem mít stále stejné náklady, jaké mají z hosty i bez nich, čili fixní náklady zůstanou pořád stejné. A i když teď tady čtu na Seznamu, že banky řekly, že dají 3měsíční odklad nejen na úvěry, ale i na hypotéky, tak ale pokud ti lidé nemají rezervy, tak budou mít, si myslím, problém, jak přežít, zejména ti, kdo pracují v cestovním ruchu jako nájemné síly, jako zaměstnanci nebo konec konců i v těch restauracích. Takže nás nemůže bohužel nenapadnout, že tato opatření
kvůli tedy koronaviru tu ekonomiku zpomalí a díky koronaviru asi nějaká ta finanční krize přijde, tak jak jsme o tom hovořili již mnohokrát. Přesto se mi však zdají ta opatření hodně opatrná, ale samozřejmě opatrnosti není nikdy dost. Dějí se totiž i další věci. Já doufám, že na to, o čem teď budu číst, nakonec vůbec nedojde, protože i mezi americkými vojáky, nebo tedy mezi vojáky NATO, již řádí koronavirus. Nicméně zprávy v uvozovkách z bojiště prozatím nikterak příznivé nejsou. Na prvních zprávách dnes vyšel tento článek. Counterpunch. Cvičení NATO u ruských hranic připomíná invazi. Největší cvičení USA a NATO v Evropě za posledních 25 let jsou navržena tak, aby posoudila bojovou účinnost bloku a zjistila, jak rychle se vojska mohou dostat na ruskou hranici, píše Counterpunch. Podle publikace jsou však tyto manévry ještě horší tím, že se časově shodují se 75. výročím invaze nacistického Německa do SSSR. Což je událost, tak to se tady nějak spletli. Letos je 75. výročí vítězství Sovětského svazu a částečně i spojenců nad nacistickým Německem. V tuto chvíli přistály tisíce amerických vojáků z vojenských transportů v 6 evropských zemích a vrhly se na předem připravené zásoby munice na celém kontinentu, píše Counterpunch. Takový mumraj hovoří o začátku Defender Europe 2020, takže obránce Evropy 2020, největšího cvičení v Evropě za posledních 25 let. Jejich cílem je pochopit, jak rychle se vojska mohou dostat na ruskou hranici a také zkontrolovat bojovou připravenost amerických spojenců v NATO. Americký ministr armády Ryan McCarthy řekl, během posledních 18 let konflikty přispěly k rozvoji svalové paměti v boji proti povstalcům, ale naše svaly atrofovaly v jiných oblastech. Teď se o tyto skupiny svalů postaráme. Navíc velitel amerických sil v Evropě generál Todd Walters obhajuje v uvozovkách politickou flexibilitu ve věci prvního jaderného útoku. Předtím Spojené státy odstoupily od smlouvy o likvidaci raket středního a krátkého doletu, což je smlouva o INF. Připomněl Counterpunch. Ale nejhorší okolnost je tato. Jejího vrcholu bude dosaženo v červnu. Na 75. výročí operace Barbarossa. Tady mají zase tu samou chybu. To nebude 75. výročí operace Barbarossa, ale 79. Příští rok to bude 80 let od začátku této operace, ale máme 75. výročí osvobození Evropy od nacistického německého nacistického jha. To je tedy nejen s podivem, že to napíše nějaký Counterpunch, ale že to převezmou takovouto chybu první zprávy, to se opravdu divím. Čili tady je ta chyba a dál píšou, v jejímž důsledku, v důsledku operace Barbarossa, bylo zabito 27 milionů lidí. Další chyba, 27 milionů Rusů padlo ve druhé světové válce, jak se odhaduje, celkově bylo obětí mnohem víc. Rusové narození v roce 1930 letos naplní 90 let. Pamatují si, ruské srdce a duše na to také nezapomněli. Náčelník generálního štábu Ruska, generál Gerasimov, je přesvědčen, že Spojené státy se připravují na válku. Útok vyžaduje pouze jednu provokaci, poukázala publikace. Národy světa jsou v bezmocné nevědomosti a hodiny posledního soudu mezitím odpočítávají dalších 20 sekund do půlnoci. Chmurně uzavírá Counterpunch. Tak vážení přátelé,
tak tragicky bych to neviděla. Ten článek byl snůškou faktických nesmyslů, ale pravdou je, že pokud je mi známo, tak prozatím toto cvičení odvoláno nebylo, ale já doufám, že zase kvůli koronaviru nakonec odvoláno bude, i když tedy, jak psali v článku, tak je zde již velká spousta techniky a z tohoto hlediska to tedy nevypadá vůbec dobře. Na druhou stranu tady ale mám jednu vynikající zprávu. Ze serveru planet.su, respektive oko-planet.su, kde píšou, že kvůli koronaviru NATO odvolalo vojenské cvičení Cold Response 2020, čili něco jako studená odpověď 2020, které bylo namířeno proti Rusku. To cvičení, které bylo už odvoláno na rozdíl tedy od toho obránce Evropy Defender Europe 2020, tak toto cvičení se mělo konat už ode dneška mezi 12. a 18. březnem. A z tohoto článku se zároveň dovídáme, že polský generál Jaroslav Miky, který hrozil Rusku zvyšováním vojenského kontingentu ve východním směru, onemocněl, představte si, onemocněl koronavirem při návštěvě Německa. Ještě mě napadá, že to cold response je možné přeložit také jako odpověď na nachlazení nebo něco podobného. Takže to je zajímavý název cvičení. Každopádně to cvičení bylo odvoláno. A teď už se vrhneme na samé dobré zprávy, které se dějí tak nějak náhodou v době, kdy zde máme epidemii koronaviru. Na Parlamentních listech dnes informují šok. Vyhodí Noru Fridrichovou z České televize, už se o tom píše. Já ten článek celý číst nebudu, prozatím tam není nic o tom, že by snad měla být Nora Fridrichová vyhozena, je to pouze taková řečnická otázka pana Dolejšího, ale co je na tom sympatické a myslím si, že jen u toho nezůstane, je to, že v České televizi si zřejmě určité skupiny začínají uvědomovat, že jim nejspíš přestává pšenka kvést a že to může postupně vést ke změnám, které budou pozitivní. Víte, že o tom, že by se měla Česká televize transformovat, už se hovoří hodně dlouhou dobu, že už očekáváme změny, dokonce jak pan prezident Miloš Zeman, tak pan Babiš připustili, že by se mohlo jednat i o zrušení televizních poplatků, i když ne v celé šíři, ale alespoň pro určité skupiny lidí. Tak domnívám se, že tyto změny již dlouho připravované a také nutné, pokud nemáme dál zůstat vazalem Spojených států amerických a Evropské unie, takže tyto změny nám koronavirus také přinese spolu s těmi negativními, zřejmě nastanou na nějakou dobu hubené časy, že přijdou i ty změny pozitivní. Další velice dobrá zpráva, která ale zároveň vypovídá o tom, v jak přelomové době žijeme a také, jak složitá je současná situace. Vážení a milí přátelé, podle mého názoru se nyní láme chleba, rozhoduje se o osudu lidstva, jestli lidstvo půjde směrem k lidskosti. V tom případě se nejen zachrání, ale všichni naši potomci si budou žít jako v ráji. To neznamená, že jim budou létat pečení holuby do huby, ale budou žít lidsky, budou tvořit, budou mít radost ze života, budou zažívat spolupráci, solidaritu, lásku a tak dále. A nebo jestli se toto nepodaří, tak v tom případě lidstvo asi
čeká na místo cesty vzhůru cesta opačným směrem. Zpráva, se kterou vás v zápětí seznámím, vyšla dnes na serveru pravda.sk. Peskov. Putin souhlasil s vynulováním svých mandátů. Důvodem byla v uvozovkách složitá situace ve světě. Uvedl ve čtvrtek na briefingu v Moskvě mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov. Podle agentury TASS dodal, že mnohé země světa, včetně Ruska, jsou ve velmi, velmi nestabilní situaci. Připomněl, že v těžkých letech některé země přijímají rozhodnutí, aby prezident zůstal ve funkci hlavy státu déle. V těchto těžkých letech je velmi důležitá stabilita vedení země, jeho rozhodnost toho prezidenta a konzistentnost, zdůraznil Peskov. Podle jeho slov právě proto poslankyně Ruské státní dumy Valentina Tereškovová předložila poslancům návrh změny v ústavě, aby se Putinovi jeho prezidentské mandáty vynulovaly. Putin s tím souhlasil za předpokladu, že návrh podpoří i ústavní soud. Pokud se tak stane, v praxi by to znamenalo, že po schválení revidované ústavy by se Putin po skončení současného prezidentského mandátu mohl v roce 2024 opět ucházet o znovuzvolení a teoreticky zůstat ve funkci hlavy státu ještě 2 6-letá funkční období do roku 2036. Peskov připomněl, že v ústavě zůstane klauzule o omezení počtu prezidentských funkčních období na 2 a dodal, že výjimka o vynulování mandátů pro úřadujícího prezidenta je jen jednorázová. Návrh zákona o změnách v ústavě se teď projednává poslanci regionálních shromáždění. Výsledky jejich hlasování a připomínky by měly být sesumarizovány a známy 14. března. Návrh zákona bude platný, pokud ho potvrdí 2/3 regionálních parlamentů. Kromě toho se k němu vyjádří i samotní občané, a to v lidovém hlasování naplánovaném na 22. dubna. Valentina Tereškovová, předkladatelka návrhu o vynulování Putinových mandátů, se mezi tím stala terčem kritiky ze strany komunistů i opozice a lidskoprávních aktivistů. Tereškovová o nich ve čtvrtek podle zpravodajského serveru Novaja Gazeta řekla, že jde o lidi, kteří nemilují Rusko. Tuto zprávu obsahově v mnohém totožnou jsem vám přinesla již včera, ale dnes je znovu potvrzená oficiálně mluvčím prezidenta Ruské federace. A je to skvělá zpráva pro celý svět, pokud to tedy projde, protože, jak jsem o tom hovořila na začátku, situace je složitá a Vladimír Vladimirovič Putin prokázal skutečně geniální diplomatické a řídící schopnosti. Tak a teď to vůbec nejlepší zpráva je ještě ze včerejška ze Sputniku, kde vyšla ve 23 hodin 56 minut. Zeman. Česká republika je připravena odblokovat vztahy s Ruskem. Vážení přátelé, to je prohlášení a rozhodnutí naprosto zásadního významu a nejvyšší důležitosti. Česká republika je připravena na jednání s Ruskou federací, a to za účelem odblokování vzájemných vztahů. Rovněž má zájem o včasné, pragmatické a vyvážené řešení problematických otázek. Po středečním jednání to uvedlo vrcholné vedení České republiky ve své zprávě. Uvádí se, že se jednání zúčastnil český prezident Miloš Zeman, předseda Senátu Poslanecké sněmovny České republiky Miloš Vystrčil, předseda Poslanecké sněmovny Radek Vondráček,
předseda vlády Andrej Babiš, ministr zahraničních věcí Tomáš Petříček, ministr obrany Lubomír Metnar a ministr vnitra Jan Hamáček. Nejvyšší ústavní činitelé potvrdili připravenost ke smysluplnému a konstruktivnímu dialogu s Ruskem, a to v souladu s pozicemi Evropské unie i NATO, přičemž z hlediska vzájemných vztahů je klíčové dosažení pokroku v implementaci minských dohod ze strany Ruska. Konstatovali, že bilaterální vztahy jsou momentálně zatíženy řadou technických, administrativních a historických témat, uvedly české orgány ve svém prohlášení. V dané zprávě se také uvádí, že česko-ruský program zůstává politizován a omezen v tom, co se týče obsahu a komunikačních kanálů. Česká republika je proto připravena k jednání s cílem odblokovat vzájemné vztahy a má zájem na rychlém, pragmatickém a vyváženém řešení těchto témat, čemuž by mělo přispět mimo jiné setkání prezidentů České republiky a Ruské federace v květnu letošního roku při oslavách Dne vítězství v Moskvě. Stojí v prohlášení. Zároveň se předpokládá, že zájem o odstranění negativního obsahu ve vztazích je společný a oboustranný, píše se v prohlášení. Podtitulek: Zeman se setká s Putinem. Český prezident Miloš Zeman potvrdil, že se zúčastní letošních oslav Dne vítězství v Moskvě. Ještě před několika měsíci však česká hlava státu kvůli ruské reakci na ustanovení 21. srpna památným dnem pochybovala, že tam pojede. Nyní v rozhovoru pro Slovenskou pravdu potvrdil nejen svou účast, ale i setkání s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Tak vážení a milí přátelé, toto je naprosto zásadní a netýká se to jenom České republiky. Toto je obrat pro daleko více zemí, pro celou V4. Jak víme, tak Maďarsko má s Ruskem dobré vztahy. Nedávno se setkali Viktor Orbán a Vladimír Vladimirovič Putin. Kolik je to? 2, 3, 4 měsíce? Nevím přesně. Někdy na podzim se to odehrálo. Co se týká Slovenska, tak pan Pellegrini nedávno na pozvání premiéra Ruské federace, pana Mišustina, byl v Rusku. A teď přijde bomba, kterou byste asi nečekali. Já jsem ji rozhodně nečekala. Je ze serveru oko.planet.su. Je to z dneška. A titulek článku zní: Hlava polského ministerstva zahraničních věcí si přeje nebo vyjádřila přání stabilizovat vztahy s Ruskem. Čili nejen my, ale i Poláci, zdá se, dostali rozum a prostřednictvím svého ministra zahraničních věcí Jacka Čaputoviče, zajímavá shoda jmen s paní Čaputovou ze Slovenska, vyjádřili tedy Poláci či Polsko, vyjádřilo přání zlepšit vztahy s Ruskem a dokonce Jacek Čaputovič v tom článku přiznal, nebo tedy v tom rozhovoru, přiznal rozhodující podíl Sovětského svazu na vítězství ve druhé světové válce. A taktéž vyjádřil zájem setkat se s ministrem zahraničí Ruské federace Sergejem Lavrovem. Tak jestli toto není obrat na mezinárodní, minimálně evropské scéně, tak potom už nevím, co by tím obratem mohlo být. Ale zároveň to prohlášení Miloše Zemana má ještě další dopad dalekosáhlý ve své podstatě tím, že chceme zlepšit, jak se to kulantně říká, a zase si tam stanovili 10 dalších podmínek,
Ale o ty nejde, jde o to prohlášení, že se budou zlepšovat vztahy s Ruskem, jak to tady vyjádřili. Česká republika je připravena odblokovat vztahy s Ruskem. Tak co tím vlastně Miloš Zeman řekl? No, dal jasně najevo, že jdeme s Ruskem a tudíž myslím si, nemohu to samozřejmě dokázat, poněkud zaskočil, řečeno opět mírně a jemně, i globálního prediktora, protože my jsme měli patřit pod Čínu. A teď si promítněte, co se dělo ve vztazích s Čínou, jak reagoval Miloš Zeman na některé události, jak do Číny nejprve odmítl jet a chtěl tam za sebe poslat pana Hamáčka, potom se milostivě rozhodl, že tedy pojede a tedy jede. No a to znamená, že ta vřelost těch vztahů s Čínou, ta původní, která vycházela z tehdejšího plánu, kde my jsme měli připadnout z hlediska řízení pod Čínu, tak tato vřelost je ta tam. Ty vztahy jsou jinde, jsou dozajista korektní, ale myslím si, že budou daleko rovnoprávnější, než s čím se počítalo. Mohlo by totiž dokonce dojít k tomu, a myslím si, že to se právě začíná vytvářet, že tady u nás v rámci V4 vznikne centrum koncentrace řízení také a budeme spolupracovat se všemi a nebudeme v tom už sami. Začne se budovat to blokové uspořádání, jak o tom často hovoříme. To, co máme teď, to je konglomerát, pyramida, kdy ten nahoře bere vše a všichni ostatní mu otročí. To jsou skutečně vynikající zprávy, jde to neuvěřitelně rychle všechno a to Polsko to mi dnes skutečně vyrazilo dech. Další dobré zprávy jsou ze Slovenska. Včera na hlavních zprávách psali, že NAKA zadržela 13 soudců a padla tam řada obvinění za korupci a další trestné činy, obvinili i Kočnera, to není nic jiného než čištění podpindosníků, tak jak jsme o tom dlouhou dobu už hovořili. Další věc, pokud se týká Slovenska, není vůbec jisté, jestli tam sestaví vládu. A pokud jí sestaví, tak jak dlouho ta vláda bude fungovat. Tam to na mě dělá dojem, že Matovič akorát tak předvede, že není schopen tu složitou situaci řešit a ta situace teď doopravdy velice složitá je a po nějaké době se vláda rozpadne, budou předčasné volby a lidem dojde, že tu situaci je schopen řešit akorát nebo pouze Smer, čili oni přišli k moci ve chvíli, kdy rozhodně nějaké ekonomické otřesy budou, nemohou nebýt. Na Slovensku dochází v důsledku koronaviru ke stejným opatřením jako u nás, takže to, čemu kulantně říkám zpomalení ekonomiky, to samozřejmě dopadne i na Slovensko. Navíc jsou tam podány stížnosti na volby, nejen pan Harabin, ale i strana, ta ultraliberalistická strana Spolu a PS, Progresivné Slovensko, to je strana paní Čaputové, tak podali stížnosti, čili kdo ví, jak to tam dopadne. A pokud ta vláda začne úřadovat, tak brzy skončí a lidé prohlédnou, jak je tomu ve skutečnosti a snad jim tedy dojde, koho je potřeba zradit. Další výborná zpráva ze včerejší Nové republiky. Den zrady. Poslanci žádají, abychom si připomínali německou okupaci.
poslanci Leo Luzar za KSČM, Helena Válková za ANO a Jiří Mihola, KDU ČSL, mají za to, že by si čeští občané měli připomínat Den zrady. Den, kdy bylo definitivně zničeno Masarykovo Československo. Zase to nebudu číst celé, jenom ještě jedna poznámka. Není bez zajímavosti, že obdobný návrh předložilo také hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomia Okamury, ale vláda Andreje Babiše ho odmítla s tím, že si osudové okamžiky okupace Německem připomínáme například v květnový den vítězství nad nacisty. Ale je to vynikající, že se o tom jedná a mělo by se to přejmenovat přesně tak. A o čem to vypovídá? O tom, že se mění směr, že se mění vítr. I když to teď třeba hned ještě neprojde, tak ale jsou to už určité zcela jasně vypovídající tendence. Citace z textu článku. Po své volném rozhodnutí Hitlera vojensky obsadit zbytek území Československa a vzniku slovenského státu se Velká Británie a Francie zmohly pouze na diplomatický protest. Tímto dnem zanikla státnost mladé Československé republiky a vznikl protektorát Čechy a Morava, dodávají poslanci. Nový významný den by se oficiálně jmenoval Den zrady, zánik státnosti Československa. A k tomu ještě jedna perlička, teď si nevzpomenu na zdroj, ale včera nebo předevčírem pan prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin pronesl něco v tom smyslu, že Polsko okupovalo Československo společně s nacistickým Německem. A zároveň Vladimír Vladimirovič zcela jasně dal najevo a vyjádřil, že dějiny se přepisovat nebudou. A všimněte si, vážení a milí přátelé, že se nás tímto opět zastal. Mimochodem, již tuším, že to bylo v říjnu na jednání představitelů Společenství nezávislých států, to znamená představitelů bývalých republik Sovětského svazu. Vladimír Vladimirovič Putin otevřel archívy sovětské z dob druhé světové války a asi hodinu tam vysvětloval, jaký byl vlastně začátek druhé světové války, kdo byl v roli napadeného a kdo byl agresorem. A tam, a to si myslím, že bylo také nesmírně důležité, řekl, že začátkem války byla de facto Mnichovská dohoda. A takto by se, myslím, mělo i datum začátku druhé světové války posunout, protože to nás jednoznačně staví do role okupovaného státu a ne tak, jak jsme teď, kdy sice se ví, že to bylo pod nátlakem, že to byla de facto okupace, ale na druhou stranu jsme byli jakýsi protektorát Böhmen und Mähren, jako bychom měli, tedy my jsme měli, ale totálně loutkovou vládu. Ale jakoby vláda to byla a na tom, na těchto skutečnostech dnes staví ti lidé, kteří bezskrupulózně tvrdí, že jsme se vlastně neměli tak špatně za toho protektorátu a dokonce, jak víte, tak se našli i tací, kterým není hanba tvrdit, že Češi vlastně čekali na ten protektorát a to hlavně z toho důvodu, aby mohli začít s holokaustem. To jsou ty nehoráznosti jisté paní Čapkové, která na toto téma dokonce vydala jakousi knihu. Nedávno jsem vás o tom informovala. Bylo to naprosto šokující zjištění, které vyšlo opět pouze na Alternativě. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno.
Koronavirus řádí, nebo se alespoň tvařme, že věříme tomu, že řádí koronavirus. Díky koronaviru probíhají neuvěřitelné změny, kterých si ovšem lidé vůbec nevšímají. Ty změny se dotýkají uspořádání celého světa, ale když si otevřete internet nebo noviny, tak nevidíte pomalu nic jiného než koronavirus. No a nějaká ekonomická omezení a újmy nás asi čekají, ale jinak, tak jak jsem říkala, domnívám se, že je to rozhodující okamžik v životě lidstva, že díky Rusku je nakročeno správným směrem a doufejme a hlavně nejen doufejme, ale přiložme každý z nás ruku k dílu, aby se konečně lidstvu podařilo vymanit se z několik tisíc let tvrdého a velice nemilosrdného područí. Já vám nyní již přeji krásný večer a předávám vysílání kam jinam, samozřejmě do studia Beta panu Vladimírovi Kapalovi. Mějte se moc hezky.